Mercedes právě představil jedno kontroverzní auto. Je to nové C63S e-Performance, samozřejmě pod taktovkou AMG. A proč je kontroverzní? No protože má pod kapotou čtyřválec a elektromotor. A navíc váží více než 2 tuny. Je to auto, o kterém se už dlouho mluví a teprve teď máme možnost poznat, jak vlastně funguje. Jsem na mezinárodní prezentaci ve Španělsku v Malaze a kromě toho, že tady mám možnost jezdit po běžných okreskách, tak ještě pojedeme i na okruhu Ascari. Teď si ale auto aspoň trošku představíme. Mercedes AMG C63 SE Performance, jak už jsem říkal, je to plug-in hybrid, který kombinuje čtyřválcový motor. Pozor, je to nejvýkonnější čtyřválec na trhu. A bez elektromotoru má výkon 576 koní a 545 Nm. A k tomu mu pomáhá v práci právě ten elektromotor. Já jsem si nejdřív myslel, že ten systém bude trošku jiný, než byl představen u AMG GT e-Performance, se kterým jsem také ve Španělsku jezdil. Myslel jsem si, že bude motor napříč, prostě to, co známe třeba z A45. A není. Mercedes tady ten čtyřválec uložil podélně a díky tomu mohli vlastně použít tu čtyřkolku, tu aktivní čtyřkolku i ten hybridní systém úplně stejný jako v případě AMG GT e-Performance. To znamená, máme tady aktivní čtyřkolku, ze které můžete udělat klasickou zadokolku. Máme tady elektromotor s diferákem a s dvoustupňovou převodovkou na zadní nápravě. Ten má výkon 204 koní, to znamená stejný jako u toho většího auta s osmiválcem. Také má baterku o kapacitě 6,1 kWh, která váží 89 kg a také umí sám, ten elektromotor umí pohánět auto. Tím, že je C-čko menší a ještě o něco lehčí než AMG GT e-Performance, tak tady na tu elektriku ujede 13 km. Ten systém je velmi dobrý v tom, že se sám umí vybíjet, rychle vybíjet, dobíjet, takže čistě na elektriku, když byste nezapli motor, tak ujedete 13 km, ale tím, že opravdu to auto velmi rychle nabijete, i třeba tou rychlejší jízdou, tak jste schopný víceméně na tu elektriku ujet více kilometrů. No a abych vás nenechal dlouho čekat na ty rychlé dojmy z jízdy, to znamená na to nejlepší na tom okruhu, tak tam rovnou přeskočíme a pak si budeme říkat další věci. Takže teď jdeme na okruh Ascari a já si jdu vyzkoušet C63 SE Performance v plném zatížení a jdu zjistit, jak se bude chovat auto, které má více než 2 tuny. Jestli bude zatáčet, jestli to zvládnou pneumatiky a jestli mě to auto v plném nasazení na okruhu bude bavit. Po tom krátkém představení se konečně dostávám na okruh Ascari. Před sebou mám toho úplně nejpovolanějšího. Kdo jiný by mi mohl tady na Ascari dělat vodiče než Bernd Schneider. Jsem rád, já už jsem za ním jednu jízdu absolvoval, už jsme probrali naše dojmy z auta, zkonzultovali jsme to a teď jdeme do dalšího ostrýho ježdění, kde opravdu si vyzkoušíme naplno, co to auto umí. Ten okruh mě strašně zajímal, protože všichni řešíme u nového C63 SE Performance tu hmotnost, která přesahuje 2 tuny, to zhruba 2111 kg. A na té okrosce nikdy nepůjdeme do té maximální hranice chování toho auta, takže mě právě zajímá, jak se tady projeví ta hmotnost, jak bude fungovat ten motor, ta čtyřkolka natáčení zadní nápravy
a zvlášť jsem rád, že jsme na okruhu Ascari, protože to je technicky hodně náročný okruh. My si teď dáme 3 takový zahřívací kola. Co je zajímavé a co nám tady Mercedes ukazuje v C-čku, taková novinková věc, kdy v tom režimu nebo v té aplikaci TrackPace, kterou máte v autě, tak si tady najdete okruh. Tady Ascari samozřejmě je nainstalovaný, máte tam i Most a Brno. A ta aplikace nově umí takovou věc, že vám ukazuje na tom okruhu, kde se nejvíc hodí ten boost. To znamená to maximum těch 680 koní a přes 1000 Nm, abyste to dobře zužitkovali. Abyste ho nepoužívali úplně všude nebo zbytečně tam, kde to tolik nefunguje, ale tady mi na té přístrojovce na dvou místech na tom okruhu zabliká ten boost. Je to vlastně na takových delších rovinkách nebo táhlejších rovinkách, které se i lámou. Vlastně se to rozsvítí, musíte dát kickdown a pak to zabliká a lehce sundáte tu nohu z toho kickdownu, to znamená lehce ji posunete. Takhle to nejlíp funguje, vy si tam ještě můžete vybrat, jestli jedete hotlap nebo endurance, to znamená, aby to fungovalo na víc kol. A to auto si to samo řídí, kdy to nabídne to maximum tak, aby to bylo nejefektivnější, abyste zajel nejrychlejší čas, aby to auto chovalo se nejlíp, aby fungovalo dobře. A je to jako zajímavá hračička, jo? Samozřejmě musíte mít k tomu ten správný režim, race, což teďka máme. A já, co už jsem pochytil na té silnici, přednárazový systém, jasně, ten nám musí tady pískat, ale co už jsem na té okresce pochytil, tak je výrazné odhlučnění toho podvozku. To mi trošku scházelo a vlastně i u toho AMG GT e-Performance, se kterým jsem jezdil také na okruhu, tak to v běžném provozu nebylo tak kultivované. Vlastně ten hluk od těch kol se dostával dovnitř do toho auta. Tady u toho C-čka mně přijde, že v tom komfortu, ale i v těch sportovních režimech je ten podvozek daleko lépe odhlučněný. Ty tlumiče zvládají filtrovat i nerovnosti, ale zároveň je to vevnitř takový tiší. Nikde nedostává se ten obrovský hluk od těch kol, ani nejsou rázy od příčných nerovnostech a je to znát i tady na okruhu. Další věc, kterou víceméně během okamžiku jsem tady zaznamenal, tak je ta zpětná vazba. Docela mě to překvapilo, to auto komunikuje. I s tou hmotností dostáváte skrze volant a sedačku informace o tom, jak se to auto chová, jestli ty pneumatiky ještě držej, nebo už ztrácej adhezi. Když se začne stáčet ten zadek, opravdu musím říct, že tohle mě překvapilo. Vy tu hmotnost auta cítíte. Je to hlavně senzibilní hodně na nájezdy do zatáček, kde si musíte hlídat správnou rychlost, abyste to nepřehnali. Jakmile přeženete nájezdovou rychlost, především potom do těch táhlých zatáček, tak to auto se chová lehce nedotáčivě. Ale je dobrý, že když jste o trošičku rychlejší, tak stačí lehce přibrzdit nebo sundat tu nohu z plynu i v tom v průběhu té zatáčky, když už akcelerujete a to auto se krásně stočí do té zatáčky, má chuť zatáčet, ale nepopírá tu hmotnost, ale má chuť zatáčet, až na mě až překvapivo v rámci té hmotnosti. To jsem očekával, že bude zvládat podstatně hůře, že nebude chtít tak ochotně se stáčet a že bude klouzat. A třeba do těch pomalejších zatáček je to úplně nebe a dudy, to prostě ochotně zatočí a jde to do přetáčivého smyku. Krásně je to řiditelný, až jako překvapivě řiditelný a opravdu to velmi pěkně funguje. Zajímavý je i ten zvuk. V těch středních zatáčkách je takový hlubší. Nahoře už to není úplně ono, ale zajímavý zvuky vydává taky převodovka. Při tom přezazení to opravdu tak jako jemně škubne, ale tak jako hezky, mechanicky, že z toho cítíte to opravdu, to auto řadí to velmi rychle, jak nahoru, tak i dolů. A celkově musím říct, že
Mě to docela jako vlastně překvapilo. Já jsem se trošku bál, možná je to i tím, že jsem tolik neočekával, ale je to zajímavý. Stejně tak i ten motor, my se teďka rozjedeme do toho opravdu rychlého kola, že máme tři vždycky takový warm-up lap, tedy zahřejvací, tak v tom ostrým už to je jako paráda a ten motor je takový, že on má průběh toho atmosférického vysokootáčkového motoru, to znamená, on se musí točit a zhruba do 5000 vám přijde, že to až tolik nejede. Opravdu, to si říkáte OK, tak tady je cítit, že to je ten čtyřválec. Ale od 5000 nahoru, v těch sportovních režimech, se ten motor nádherně rozjede, ale opravdu se jako rozletí. No a když dáte ten kickdown samozřejmě, podívejte, krásně to auto se chce stáčet. Tady trošičku jde po těch předních, ale jenom opravdu trošičku a teď už jdeme do toho rychlého kola. Furt jedem na sportovní stabilizaci, nemáme úplně tu úplně vypnutou. Krásně, no. I tady v tom nájezdu do toho SIčka to náramně zatočí, ale opravdu ten předech má ochotu stočit se to. Podívejte se. Jenom povolíte ten plyn a necháte to auto klouzat do té zatáčky. Potom tady už zase v těch táhlejších, tam si to musíte pohlídat, abyste to auto dobře zastavili. Teď dám ten boost a opravdu tam cítíte, že to auto jede krásně dopředu. V tom režimu je to dobrý. Teď už zase jede po předku, ale dá se s tím pracovat. Vy máte vlastně dokonalý informace o tom, jak to auto... Zase mám boost, tak tady na těch dvou rovinkách mi to dá ten boost. Opravdu to teda jede dopředu dost. Jak říkám, musí se to točit. Ten motor musíte držet pod krkem. Máme docela teploučko, tak ty gumy dostávají zabrat. Krásně, to řízení se mi opravdu líbí, tam tomu pomáhá i to natáčení zadní nápravy. Bude to důležitý na přesnost té jízdy, abyste nepřeháněli ty nájezdy do těch zatáček, ale musím říct, že když člověk na to začne tlačit, tak tam se pak už trošku víc projevuje ta nedotáčivost, ale dá se to velmi hezky využívat. No, Bern už na to šlape, já musím trošku porychlit taky, abych nedělal ostudu. Krásně to zatočí, ale hrsky to pracuje. I v té kompresi, ten podvozek se mi opravdu líbí na tom autě. No, teď už trošku ty gumy dostávají zabrat, ale je to dobrý. Jako zvukově zajímavý, to mi fakt nevadí, docela ten projev není vůbec špatný. Ale jede to strašně ten. Musím říct, že takhle na tom okruhu mi to nepřijde, že by to bylo slabý teda vůbec. Teď se to hezky stočilo. Opravdu se s tím dá dobře pracovat, i když se topí na maximum, tak to auto, i když máme teď už horký gumy, tak vidíte, že jakmile tomu lehce odlevím, tak moc pěkně to funguje. Moc pěkně to funguje a dá se s tím autem pracovat. Hezky, 1,59 jsme zajeli. A s Berndem je to vždycky zábava, já musím říct, že on se s tím rozhodně nemaže.
a když jedete vy, tak jede i on. A když už si říkáte, že na to tlačíte fakt hodně, tak Bernd se ještě rozjede a tlačí na to podstatně víc. Takže za mě ano. Určitě je to oproti té předchozí generaci těžší auto. Tu hmotnost tam cítíte. Jo, když se rozjíždíte a ten motor točíte někde od 2 do 5 tisíc, tak je cítit, že rozjíždíte to auto, že tam ta hmotnost je. Ale jakmile se dostanete nad 5 tisíc otáček a začnete využívat ten boost, tak to začne jet jako hodně, ale opravdu hodně dopředu. Co se týče z toho podvozku, tak se mi líbí určitě ta zpětná vazba. Na té hraně vy cítíte jak ty přední kola, tak i ty zadní kola. Dá se s tím hrát, viděli jste v některých těch zatáčkách, se jemně ubere, to auto se stočí do té zatáčky, sice lehce klouže, ale dá se to krásně si s tím hrát, ať už s brzdou nebo s plynou. Opravdu velmi dobře ovladatelný, přijde mi dokonce, že i to řízení je dobře nastavený, že mám takovou hezkou odezvu v tom posilovači, že to není přeposilovaný, ani to není uměle, jenom takový tuhý. Je to opravdu citlivý, mně se dobře drží i ten volant, já mám rád ty tlustý věnce, takže se s tím dobře pracuje, brzdy taky, je tam dobrý cit. Jo, musím říct, že mě to trošičku překvapilo, protože já jsem čekal, že to bude těžký, neohrábaný, těžkopádný, ale je vidět, že ty inženýři se snažili to auto i v téhle hmotnosti prostě udělat ovladatelný, aby se stáčelo do té zatáčky, aby se do té zatáčky dostalo. A pak ještě je tady další věc, co cítíte, jak ta kastle je krásně tuhá. To auto celkově je tuhý, ale tlumiče pracují. Opravdu. A myslím si, že s vypnutou stabilizací to bude velmi hravý. Samozřejmě vy si tady můžete odpojit i tu předokolku. My jedeme jako se čtyřkolkou, vy máte tady, a je to poprvé v C63, ten aktivní pohon všech kol, to znamená přes kompletně vypnutou stabilizaci a potažení pádel si zapnuté, nebo aktivujete ten režim drift, vypnete si tu přední nápravu a máte z toho driftovací zadokolku. Takže se nebojím, že by nebyla s tím autem zábava, a jenom jsem si vlastně potvrdil to, co už bylo na tom AMG GT 63 SE Performance, když se přidá ta hmotnost především na tu zadní nápravu, tak to potom velmi dobře funguje i na tom okruhu, kdy to už nejede jenom tupě po tom předku, ale snaží se to vlastně klouzat všema čtyřma, nebo se dostáče do té zatáčky. No teď ještě se podíváme na nějaký nové věci v interiéru a nakonec taky pojedeme na okresku v sedanu, aby jsme si vyzkoušeli, jak to auto funguje na klasických okreskách, zatáčkovitých, rozbitých, prostě tam, kde se bude pohybovat většinu svého času. Tak jste viděli, inženýři AMGčka se opravdu snažili, a já jsem s nima včera mluvil právě po dojetí na Ascari a musím říct, že bylo vidět, že je to bavilo, ta práce na tom autě. Oni mi říkali, že to je přece jenom trošku už něco jiného, že si tam hrajou hodně s tou elektronikou, využívají ten elektromotor i pro stáčení do zatáček v nájezdu a takový další finesy. Musím říct, že mě opravdu překvapilo a jsem potěšen tím, že se s tím autem dá v tom nasazení i na okruhu pracovat. My jsme měli ocelové brzdy, můžete si připlatit za karbon keramické, a navíc jsme měli vlastně ještě takový furt ty klasický sportovní pneumatiky, a vy můžete dát na to auto i ty semisliky, to znamená Cup 2 nebo Trofeo R, a zase to auto se posune někam dál. Každopádně teď jsme zpátky na té okresce a je potřeba ještě dál pokračovat v tom představení toho auta. Designově samozřejmě vychází z toho, co teďka Mercedes aktuálně jede. Je to takový to čistý, uhlazený, jemný auto, ale na druhou stranu za mě hodně extrémní v takových drobných detailech. Zajímavé je, že
C63S e-performance je o něco větší než klasický C-čko. Je delší o 83 mm, tedy 8,3 cm, z čehož 5 cm nabral jenom předek. Ten přední převis je prodloužený. Samozřejmě kvůli všem chladičům a podobným věcím, tak je to auto o trošku delší. Zároveň je širší, má širší rozchod kol na fouklé blatníky, a to zhruba o 7 cm. Už jsme se bavili, že má zhruba 2110 kg. No a ten celkový systémový výkon je potom 680 koní a točivý moment má přes 1000 Nm. Mně se designově líbí ta díra na té kapotě, která lehce odvádí teplý vzduch z motoru, zajímavý prvek. Potom u sedanu se mi líbí to lízátko na výku kufru, to je taky moc pěkné. A pak je tady pár takových ještě dalších detailů, ale jde to v tom stylu toho Mercedesu, to znamená elegantní, čistý, jemný auto, který ale z určitých pohledů vypadá opravdu na sraně, teda na štvaně. No, tady v interiéru zase jsme, máme tady to, co známe od Mercedesu, to znamená dvě velké obrazovky, jeden virtual cockpit, tady mám vlastně to ovládací centrum, tedy infotainment, kde se združují všechny informace. U C-čka je tady nový režim, samozřejmě je tady komfort, elektrik, ale je tady i režim battery hold, a to znamená, že vy si můžete zafixovat vlastně procenta v baterii. To znamená, když já nevím, mám 50, tak si dám battery hold a vlastně to auto mě udržuje, že mám v baterce vždycky 50%, nebo 70, nebo 15, prostě tak, jak se rozhodnu. To je nový režim, který zatím nikde jinde nebyl u těch plug-in hybridů sportovních. Jinak tady samozřejmě máme individual winter, individual battery hold, electric, comfort, no a pak už jdeme do těch zajímavějších, a to je sport, sport plus, a nechybí tady vlastně ještě race. Ještě jedna důležitá věc v interiéru. Mercedes vyvinul pro C-čko úplně nové sedačky a ty musím pochválit. Nejenom, že vypadají velmi hezky z pohledu designu, ale také extrémně dobře v těch rychlých zatáčkách, nebo respektive extrémně dobře při té rychlé jízdě drží tělo. Já jsem zrovna postava, která do nich skvěle zapadla, velmi dobře drží stehna, ale i celý ten bok. A pak tady jsou takhle vykouslé na tu ruku. Musím říct, že jo, povedli se, vypadají hezky designově, zezadu jsou takový tenunky, takže to je, i bych řekl, taková největší inovace vlastně v tom interiéru. Pak už jenom záleží, jak si to auto nastavíte, naladíte. My tady máme vevnitř karbonový prvky, na volantu je Alcantara, takže i ten interiér je velmi dobře udělaný, kvalitní zpracování, kůže. Já jsem zvenku viděl auta vlastně tři, to znamená, teď jedu v sedanu, v černý, kompletně černý auto, černý kola, černý barva, karbonový zrcátka, černý lízátka. Zajímavá kombinace, taková dost agresivní, ale mně se líbila i ta druhá varianta, možná trošku decentní, ale to je modrá barva a chromovaný kola a některý chromovaný doplňky. Musím říct, že to taky není vůbec špatný. No a pak taková ta klasika od AMG, tedy stříbrná barva, černý kola. To jsou tři kombinace, které jsme tady viděli, které jsme si mohli prohlídnout. Mně se líbí, že AMGčkový auto a právě to Cčko je na tom zatím nejlíp. Nabízí ještě vlastně pod nastavení toho AMG Dynamics. A to je soubor elektroniky, která i se zapnutou stabilizací upravuje právě chování trakční kontroly, stabilizace, čtyřkolky, diferáku, a vlastně v každém tom podrežimu, který tady je, když to řeknu, Basic, Advanced, Pro a v režimu Race ještě můžete mít Master,
tak vlastně upravuje to chování toho auta a mně se to líbí v jedné věci, že i s tou stabilizací jste schopný jet rychle. Když si dáte režim Race a Dynamics Pro nebo Master, tak Master vlastně musíte mít už vypnutou stabilizaci, ale Pro, tak to auto vám do toho tolik nekecá. To se mi líbí, že dřív vlastně, jakmile zasáhla stabilizace, tak to utáhlo to auto. Bylo to takový jako nepříjemný vlastně, jo? Ale teď vlastně ta stabilizace do toho tolik nekecá. Snaží se to pracovat s tím tak, aby vám to dalo co nejvíc trakce a co nejvíc výkonu. Docela zajímavá věc. Já jsem si říkal, že to auto je o dost komfortnější a kultivovanější, než třeba bylo právě to AMG GT E-Performance. A dozvěděl jsem se, že C-čko používá tlumiče z technologií z AMG GT Black Series. A je to brutálně znát. To auto na nerovné silnici je hodně příjemný. Když si to dáte do komfortu, tady otočím zpátky do komfortu, tak konečně od těch kol se dovnitř nepřenáší tolik hluku. Když přejíždíte příčné nerovnosti, tak to samé. To auto neuskakuje, je relativně pohodlný, komfortní a ten tlumič neskutečným způsobem pracuje. Takže tlumiče jsou tady kompletně z technologií z toho nejlepšího Black Series, AMG GT Black Series. Další věcí, která tady je, a má to jenom C63 SE Performance, tak je to elektrické turbo. A je obří, je doslova obří. To je jako masakr. To turbo umí tlačit až 2,6 baru. A dokonale eliminuje tu turbodíru. Opravdu ono funguje tak, že je tam elektromotor na něm a vlastně od nuly roztáčí to turbo elektromotor a když už je dostatečný tlak těch výfukových plynů, tak potom se odpojí elektromotor a už se točí to turbo normálním způsobem. Zároveň díky tomu, že tam je elektromotor, tak to turbo umí rekuperovat. Tady se na tu rekuperaci používá úplně všechno. Takže to jsou takové zajímavosti. Potom další ještě věc, kterou musím zmínit a mně se strašně líbí a je při té jízdě cítit, i když jedete na běžný okresce, tak to je vystužení karosérie. To musím říct, že ušlo opravdu obrovský kus cesty oproti třeba předchozímu C-čku a je to neskutečný. Poznáte to právě na tom okruhu i na té okresce, kde to auto je neskutečně stabilní, je pevný, cítíte tu kastli a vlastně tomu pomohl i ten hybridní systém, protože vlastně díky tomu, že vzadu je ta boule v tom zavazadlovém prostoru a je tam ta baterka, ten elektromotor je to nad sebou, tak to dovolilo inženýrům dát před to vlastně kříž, vystužený kříž. To normálně nemohli, protože tady jsou sklápěné sedačky a marketing jim to nedovolil, protože chtěli mít prostor. Takže tady díky tomu, že tam vznikla takovýhle schod nebo taková boule, tak tam mohli dát kříž a zase zadek velmi vystužený. Ty výstuhy jsou vlastně po celý karoserii ze spodu, pak máte obrovskou výstuhu vepředu nad motorem a je to takový rám, který je i dole pod tím. Takže to auto je extrémně pevný a díky tomu dovolilo větší práci s tlumičema. Takže tohle všechno má C63 SE Performance. No a potom okruhu včerejším mám tady takovou krásnou okresku, musím nechat odjet auta před sebou, přehodím se do toho režimu Race a vyzkoušíme si, jak se to auto chová v tom sportovnějším nastavení. Jo, takže když si vypnete na první stupeň stabilizaci, tak už tam můžete dát ten režim Master toho Dynamics, AMG Dynamics. A za chvilku se vrhneme do té okresky a pořádně si vyzkoušíme, jak se chová to auto na běžné okresce, jak se s ním dá pracovat, jaký má zvuk a jak prostě jede. Musím říct, že C63 SE Performance má docela zajímavý zvukový projev. Určitě je tady přiklášlen elektronicky a on má takový dvě polohy. Takovou hrubiánskou, hlubokou,
když nejedete úplně naplno, to znamená, jedete tak v těch středních otáčkách, kdy to auto do toho kope ta převodovka a působí docela dobře, občas si tam něco lehce zastřílí a pak má polohu, když naopak to auto vytočíte. Tak začne vlastně... Jo, tak je, tak úplně změní ten svůj zvukový projev. Podobný je to i s motorem. Záleží, jak hodně ho točíte, tak podle toho se projevuje. Když jedete v těch středních otáčkách, tak to není špatný, ale cítíte přeci jenom, že táhne ten motor větší váhu. Ale podobně jako na tom okruhu, když se dostanete výš v těch otáčkách a točíte ho, tak se strašně rozletí. A když dostává ten boost nad 5000, je tak, když si říkáte OK, jo, tak to jako není úplně ono, tak ale nad těch 5000 neskutečným způsobem fakt letí. To auto je... Člověk nemůže říct, no teď, třeba tam je to úplně znát, jak se i změní ten zvukový projev. To je, to se promění úplně v jiný auto. A musím říct, že ta obratnost mě překvapuje. Přesně ten dojem, který jsem měl na tom okruhu, tak se tady ještě zlepšil, protože tady člověk do toho auta nejde tak naplno. To znamená, nemáte moc táhlých zatáček, nejdete na okrese do toho úplně na 100% a tím pádem se nedostáváte do situace, kde by to auto bylo na holičkách. Prostě to funguje. Je skvěle ovladatelný, ten předek má obrovskou chuť zatáčet, ale opravdu obrovskou chuť zatáčet. To znamená, vy se položíte jenom do zatáčky, ty přední kola zatočej a pak už na tom výjezdu přidáte jenom plyn, to auto chce jet dopředu. Dokonce je strašně ochotný i v tom, jak tlačí ten zadek dopředu. Je to opravdu velmi příjemný auto a na té okresce se s tím dá jet neskutečně rychle. Bez problému to auto mění svůj směr, když máte překlapováky. Včera jsem měl takovou krásnou okresku, kde opravdu to šlo z jedné zatáčky do druhé, jsou tam nerovnosti, tak bylo neskutečně to auto stabilní. Bylo stabilní, dokázalo i na brzdách se chovat velmi dobře. Máte dobrou zpětnou vazbu a ty tlumiče velmi dobře pracují. To je na tom krásně cítit, že to auto se nedostane do nějakého výrazného problému. Neodskakuje, není brutálně nervózní, krásně pracuje i na těch brzdách, když tam přijde ten zlom, tak si to s tím krásně poradí a nemá to žádný problém. Za mě největší překvapení na C63 SE Performance je vlastně chování toho podvozku. Z pohledu toho, jak dokáže filtrovat nerovnosti, jak ten podvozek pracuje, to je obrovská změna oproti předchozím AMG modelům. I když jste měli Ečko, Ečko je brutální, ale je brutální v tom, že nedokáže být příliš komfortní. Měl problémy ve srovnání s RS6, která naopak vlastně komfortní je. A i když jedete s RS6 naplno, opravdu naplno, ostře, tak pořád dokáže ten podvozek nějakým způsobem pracovat. A to je na tom to hezký. A to předtím u Mercedesu tak nefungovalo. To bylo agresivní, ostrý auto, který moc komfortu neznalo. Ale tohle je opravdu krásný. No, šup, zatočíte. I na úzký okresce to auto funguje. To auto funguje. To prostě... Tohle je okreska pro GR86 a to auto dokáže jezdit v neskutečných rychlostech. Bál jsem se toho, na rovinu. Možná jsem i potěšen díky tomu, že jsem až tolik neočekával. Ale ani se mi to nechce říkat, protože mám rád lehký auta. Ale ne, já musím potvrdit, že opravdu Mercedes odved skvělou práci a inženýři se opravdu na tomhle autě vyřádili.
a vyřádili se stylem, že naučili fungovat těžký auto i na nerovném povrchu, na uskákaných okreskách. A to auto opravdu jako jede. Hele, šup. Jo, žádný rázy, tady rozbitá silnice, jedu po opravdu rozbitý okresce a to auto jede. S vypnutou stabilizací, krásně ovladatelný. Není to zrádný, záludný. Jako musím říct, že opravdu odvedli inženýři AMG velmi dobrou práci. Samozřejmě pořád to berte, že to je jenom prezentace mezinárodní, kde máme možnost ujet nějakou stovku kilometrů a to důležité se dozvíme samozřejmě u nás, na našich silnicích, na našich okreskách. Ale včera ten okruh mi dal zajímavý pohled do těch hranic toho auta. Tam jsme viděli, co to dělá, když to auto tlačíte na samotný maximální schopnosti a tam nějaký ty přeci jenom drobnosti v té hmotnosti byly, když byl člověk na hraně a v těch rychlých zatáčkách, ale tady na těch okrekách to je fantastický auto. To opravdu funguje. Řekl bych z pohledu podvozku nejlépe fungující Mercedes od AMG. Tak já si to jdu ještě užít těch pár okresek tady. To je boží.